Dobrý den, já se jmenuji Petr Mácal. Já Marek Bořuta. Jsme instruktoři projektu bezpečnainstituce.cz. Jsme veteráni speciálních jednotek. Já jsem konkrétně pracoval na pozici bojovníka u pražské zásahové jednotky, kdy jsem poslední roky trávil jako vyjednavač policie. Já jsem pracoval na oddělení mobilního zásahu jako odstřelovač a instruktor pro specializaci na zákroky v letadlech. K březnu roku 2025 máme za sebou zhruba 80 proškolených škol a firem, kdy při zpětné vazbě od ředitelů a učitelů se nám tady rozmáhá takový nešvar, že školení provádí nekompetentní osoby. Jedná se o firmy ze zkušeností spíše sportovní. Jsou to nekompetentní osoby, které by neměly školit tuto složitou problematiku, protože tady se jedná hlavně o naše děti, o jejich bezpečí. Jako jedni z mála máme na školení aktivní útočník, certifikát Ministerstva vnitra. Nevybírejte firmy bez patřičného vzdělání a zkušeností. Jedná se o firmy například z instruktory, kde mají sportovní zkušenost, Krav Maga, karate a podobně. To určitě nestačí k tomu, aby poučovali pedagogický sbor o problematice aktivního útočníka. Vybírejte firmy, kde jsou instruktoři se zkušenostmi z ozbrojených složek.